Dožeň auto číslo 13. Šlápni na to. 2 litrů paliva zbývá. Výjezd je volný. Máš ho vpravo. Po pravý to máš volný. Jestli tě probliká, tak mu taky blikni brzdovejma. Rozdíl mezi tebou a Taylor za tebou je 0,9.
žlutá vlajka. Ztrácíš na toho před tebou 1,5. Žlutá vlajka. Ztráta na auto před tebou je 1,8 sekund. Mezera mezi tebou a Taylor za tebou se zvětšuje na 2,3 sekundy. Devátá pozice.
očekáváš na vraj. Rozestup je 1,2. Mezera mezi tebou a vraj před tebou se zvětšuje na 1,1. Rozdíl mezi tebou a vraj před tebou je 2,2 sekundy.
mezera mezi tebou a vraj před tebou se zvětšuje. Teď je 3,6. Rozdíl mezi tebou a Taylor za tebou je 8,1. Čas kola byl 8:18,9. Mezera mezi tebou a vraj před tebou je 1,8.
Rozdíl mezi tebou a vraj před tebou je 1,1 sekunda. Rozdíl mezi tebou a Taylor za tebou je 12 sekund. Sedmá pozice. Burke za tebou jede do boxu. Váš na toho před tebou. Rozdíl je 0,9.
OK, Spajku, spotřeboval si půlku paliva. Žlutá vlajka. OK, Spajku, získáváš na vraj. Rozdíl je 2,5. Jsi v půlce závodu. Odhadujeme, že máš palivo jen na 23 minut do vyčerpání nádrže.
Mezera mezi tebou a vraj, před tebou je 1,1. Čtvrtá pozice. Ztráta na auto před tebou je 13 sekund. Thank you.
Ztrácíš na toho před tebou 10 sekund. OK, Spajku, tohle tempo celkem ujde, ale neboj se zkusit přidat. Zbývá 20 minut do konce. Jede do boxu. Tak se šmrtka. Dojíždíš toho před tebou. Rozestup je 5,3. Auto před tebou jede do boxu. Třetí pozice, zbývá ti málo paliva. V tomhle kole zajeď do boxu. Ujíždíš auto za tebou. Rozestup je 10 sekund.
Zbývá 15 minut do konce. Mezera za tebou je 10 sekund. Zbývá ti málo paliva. Rozestup za tebou je 11 sekund.
Zbývá 10 minut do konce. Dej si pozor na rychlost v boxech. Rychlost v boxech je 60 km v hodině. OK, Spajku, máš dotankováno do konce. 100 metrů. 50 metrů. Nikdo v dohledu, vem za to. Chapman, za tebou jede do boxu.
5 minut do konce. Když neuděláš chybu, tak z toho bude bedna. Chapman, tě dojíždí. Mezera je 15 sekund. Zpomal, nebo dostaneš trest. Už jen 2 minuty. 2 minuty.
OK, Spajku, vjel si do posledního kola na dobrý pozici. Zbývá 10 minut do konce. Rozdíl mezi tebou a Chapman. Za tebou je 15 sekund.
5 minut do konce. Když neuděláš chybu, tak z toho bude bedna. Mezera mezi tebou a Chapman. Za tebou je 17 sekund. Zbývá ti palivo na 10 minut. Žlutá vlajka. Jsi na bedně, paráda.
Oh, yeah.